My jsme z Institutu produktivní péče o zdraví, je to taková školička, kde učíme přírodní terapie, vodolečbu, masáže, bylinky, no a prevenci nemocí, ale těmi přírodními prostředky. A děláme taky vlastně zdravotní osvětu, kluby zdraví a rekondiční pobyty. A takovým naším cílem je pomoci lidem, aby byli svobodní, hlavně v tom myšlení, protože tam to všechno začíná, ale taky v tom, aby nás nezatrčovaly různé návyky. V té skupince před vámi jsme mluvili o tom, jak nám škodí drogy a používání různých látek, které nás otročují, až nás dovedou úplně k destrukci. A vlastně Chris Hudson k vám přijel z Brooklynu, z New Yorku. Je to vlastně filmový producent, pracoval hodně v showbiznisu. Může vám to vyprávět něco ze svého příběhu, kdy vlastně on sám byl nejenom závislý na drogách, ale taky kdy byl v hloubce toho filmového průmyslu. A můžete mu klást různé otázky. No ale to téma, které nám bylo svěřeno dneska, je téma ohledně závislosti na médiích a tomu, jak vlastně média ovlivňují náš mozek. Tak doufám, že vás to bude zajímat, že to je něco, s čím jsme asi obklopeni každý den, nedokážeme si bez toho představit život, ale je to dobrý služebník, ale špatný pán, takže o tom budeme mluvit. A Chris ve své dnešní prezentaci. Chris, time is yours. Ok, thank you. All right, good morning. Krásný den přeji. Good morning. Dobré ráno. Zkuste odpovědět, třeba anglicky, umíte to? Good morning. Tak tohle je to rád. Tak ještě dobře, tohle je hodně další dál. Anyway, my name is Chris Hudson, as you said. Takže jmenuji se Chris Hudson. I'm from Brooklyn, New York, that's where I was born. A jsem z Brooklynu, z New Yorku, tam jsem se narodil. Age of 19, I got into the entertainment industry. V 19 letech jsem se dostal do průmyslu zábavy. I started out writing treatments for music videos. Začal jsem nejprve psát ty scénáře pro hudební videa. On several different popular artists. A psal jsem pro různé populární umělce. And at the age of 20, když mi bylo 20, I wrote the script. Jsem napsal scénář. For my first theatrically released motion picture. So I did my first film at 20. Pro svůj první film, který byl s obrázkem. Was released by New Line Cinema. A dělal to. Produkoval to New Line Cinema. That's it. Mm-hmm. All right. And I just shared that with you. A říkám vám to proto. Because I know very intimately how impacted media and the entertainment industry is on society. And most people are addicted to entertainment. Většina lidí jsou na zábavě závislí. Most people are addicted to media. A většina lidí dokonce jsou závislí i na médiích. These devices that all of us have. Tady tyhle ty mobily, které máme. They haven't only changed the way that we actually consume media. A nejenom změnili způsob, jak teď vlastně ty média přijímáme. But most people now are starting to consume their media through platforms like Netflix. A mnozí lidé se začínají více soustředit na ty platformy jako Netflix. Or YouTube. YouTube. So, you know, they haven't just changed the way that we consume media. Že tohle to změnilo nejenom způsob, jakým teď ty média nás ovlivňují. They've literally changed the way that our minds function. Ale dokonce to změnilo i způsob, jak funguje náš mozek. We're going to talk about that a little bit through this. A o tom budeme mluvit trošičku dneska dopoledne. These devices. Tady tyhle ty mašinky. Have become as indispensable to us. Jsou pro nás tak nepostradatelné. As our. Hello. You're late. But these devices. Tady tyhle ty mašinky. They become as indispensable to us. Jsou pro nás tak nepostradatelné. As our arms and our hands. Jako naše ruce a nohy. Our phones have become like a member of our bodies. Můžeme říct si, že ty telefony se staly jako součástí našeho
našeho těla. And we're so attached to our devices. Jsme na nich tak závislí. That if we leave them at home. Že když je zapomeneme doma. We felt like we left our children. Cítíme se, no já jsem tam zapomněl své dítě. It's like you left your foot. A nebo jsme tam zapomněli boty. No, we feel like we can't live without them. Takže cítíme se, že bez nich nemůžeme žít. There's a real reason for this. A víte, jaký je proto důvod? It's not just psychological. Není to jenom psychologický důvod. It has to do with the neurochemistry of our mind. A souvisí to s neurochemickým stavem naší mysli. After 12 hours. Po 12 hodinách. Of not having a cell phone device. Kdy nemáte mobil? Right? And checking it. A neskontrolujete si, co tam je. The average person begins to experience an extreme amount of stress. Tak průměrný člověk začne prožívat extrémní množství stresu. And this stress is a result. A tento stres je následkem. Of this hormone known as cortisol. Hormonu, který se jmenuje cortisol. Being released in your system. Protože ten je do našeho systému vyplaven. Now let's talk about why this cortisol is released. Takže pojďme se podívat, proč se ten kortizol vlastně vyplavuje. The reason why. Proč? This stress hormone known as cortisol is released in your system. Proč je kortizol? Is because our internet-connected devices. Je to proto, že ty zařízení, které se připojují k internetu. In particular, our phones. Zvláště naše telefony. They cause a real change. Způsobují skutečnou změnu. In three neural pathways of our brains. Takových třech neurocestách v našem mozku. These three neural pathways. Tyhle ty tři neurologické cesty v našem mozku. The mesocortical. A to první je mezokortikoidní. That's responsible for our cognition, our memory, our attention. Ten je zodpovědný za naši pozornost, za rozhodování, paměť. Our emotional behavior and our learning. Za naše emocionální jednání a naše učení. Alright. The mesolimbic. Pak je tu mezolimbický, limbická cesta. Responsible for pleasure, reward, seeking behaviors, addiction, emotion, perception. Která je zase zodpovědná za pocit prožitku, štěstí, odpovědi na nějaké jednání, ale také za závislosti, anebo emoce, anebo vnímání. And the nigrostriatal. A pak je ještě nigrostriatální cesta. That's responsible for movement. Která je zodpovědná za naše pohybové návyky. And sensory stimuli. A stimuluje nás smyslově. Now these neural pathways. Tady tyto neurocesty. They're activated in our brains. Jsou v našem mozku aktivovány. When the mind is anticipating some type of reward. Když mysl očekává určitou odměnu. You're expecting some type of reward. Očekáváte nějaké potěšení. So. For instance, například, we all get so accustomed to getting these notifications, right? My všichni už jsme se tak zvykli, kdy dostanu nějakou zprávičku. From TikTok. Z TikToku. Or maybe getting a text message. Nebo nějakou zprávičku od toho. Or getting some DMs on Instagram. Nebo něco na Instagramu. Like, these notifications, when they come up on our phones, když tyhle zprávičky přichází na náš mobil, they act as mini rewards to our brain. Tak najednou v našem mozku vytváří mnoho těch odpovědí, těch odměn. Stimulating those three neural pathways that I talked about with you earlier. A stimulují tam ty tři neurocesty v našem mozku. And we have this urgency, we have this built-up desire. A my pak máme takovou vbudovanou touhu. To get these little rewards on a continuous basis. Dostávat tady tyhle ty malé odměny pravidelně. These mini rewards that we're receiving from these notifications that we get on our phones. Tyto mini odměny, které dostáváme jako zprávičky na našich telefonech. Constantly setting off these electrical responses in our brains. Trvale nastavují elektrické změny v našem mozku. And these rewards just release a little bit of dopamine in your system.
A každý z nich do vašeho mozku vyloučí malé množství dopaminu. And you can't wait to get that next notification. Ale se nemůžete dočkat, kdy dostanete novou další zprávu. Because you want that next hit of dopamine. Protože chcete tu další dávku dopaminu. You know what else releases dopamine in your system? Víte, co ještě navíc vyplavuje dopamin ve vašem systému? Drugs. Drogy. So we don't realize it. My si to tedy neuvědomujeme. But most of us. Ale většina z nás. Are drug addicts. Jsme drogově závislí. You're addicted. My jsme závislí. To your devices. Na našem. After 12 hours. Po 12 hodinách. You start to go through withdrawals. Začneme mít abstinenční příznaky. And this is the reason why. Take a look at this. Podívejte se, co se děje v mozku. On average. V průměru. Most of us get 63 notifications on our phone every day. Každý z nás dostaneme 63 zpráv za den. Průměr. Každý člověk. We receive over 90 emails. That's an average person. Průměrný člověk dostane 90 emailů denně. Write over 40 emails. Napíše kolem 40 emailů. And on average we switch tasks on our devices every 3 minutes. A každé 3 minuty we what? We switch. Každé 3 minuty měníme nějaké úkoly na našich mobilech. So, if you're doom scrolling on TikTok. Takže když se budete scrollovat na TikToku. Doom scrolling. A ten osudově. Doom scrolling on TikTok. The next thing you know, you have to switch apps. Tak si zjistíte, že musíte přeskakovat mezi aplikacemi. See what's happened on Instagram. To se děje na Instagramu. Then you gotta switch apps. Pak se zase přepnete. You know what I'm talking about? Víte, o čem mluvím. On average. Zatímco v průměru. We pick up our devices 52 times per day. Bereme telefon do rukou 52krát za den. Bet you most of you don't even notice that you do that. Myslím, že mnozí z vás si ani nevšimli, že to takhle děláte. It's because it's an addiction. To je proto, že je to závislost. These notifications, they present a distraction to the brain. Tady tyhle ty zprávy způsobují v našem mozku určitá poškození. And these distractions, when they're presented, a tyhle ty destruktivní změny. They cause basically a tug of war experience between the frontal cortex and the parietal cortex. Způsobují určitou válku mezi tím frontálním kortexem předního mozkového lobu a tím zadním mozkovým lobem. Now the parietal cortex. Ten zadní mozkový lob. All right. Some research suggests that this cortex is one that responds to distraction. Někteří naznačují, že to je ten, který je zodpovědný za likvidaci. In the frontal cortex, ten přední mozkový lob, which many of you I think are familiar with, což si myslím, že většina z vás víte, that's involved in our cognitive functions, demanding tasks, helps us maintain our focus. Tam máme centrum vůle, rozhodování, naší identity, pomáhá nám to tam formovat nová rozhodnutí. When these notifications come through, když přicházejí ty zprávičky, we get distracted, tak nás to odvádí naši pozornost, že? And are not able to accomplish tasks, a pak nejsme schopni uskutečnit ten úkol, as quickly, který máme, and as effectively, ani ne tak rychle, ani ne tak efektivně, as we potentially could, jak bychom potenciálně mohli, because the parietal cortex, protože ten zadní mozkový lob dominates, ten převládá. The cognitive functioning. A přebírá vedení v těch rozpoznávacích funkcích. Of the frontal cortex. A místo toho předního mozkového lobu, kde je vaše rozhodování, svobodná vůle. This is a reason. A toto je důvod. That we now have a generation. Že teď máme generaci. That has an extremely short attention span. Která má velice krátkou dobu pozornosti. Because our devices have been rewiring our brains. Protože naše mobily vlastně přeprogramovávají náš mozek. So we have to learn as individuals. Tak my, každý z nás, se potřebujeme naučit the importance, tu důležitost,
of putting restraints on ourselves. Jak každý z nás se potřebujeme naučit ovládat, kontrolovat to, co nám škodí. And not allowing these devices. Nedovolit, aby nám to řídilo život. Not allowing these devices, which if they're used correctly. Protože pokud je používáme správně. Can be beneficial. Tak určitě nám můžou v mnoha věcech pomoct. But if we allow them to run away with us. Ale pokud jim dovolíme, aby nás řídili. They destroy our potential. Tak likvidují náš potenciál. To accomplish as much as we potentially could. Dosáhnout toho, co bychom potenciálně mohli. Okay, at this point in the presentation. A tady v tomto bodu. I'm going to pass it off. Já chci předat slovo. To my translator. Mojí překladatelce. And she's going to be talking to you a little bit. Ona vám trošičku řekne. About. O tom. Media. Jaký vliv mají média. And its influence on the mind. A na naši mysl. Já chvíličku se to předěláme. A vy přemýšlejte o tom, co byste se chtěli potom, chtěli se na závěr zeptat, kdyby byla nějaká žilička, tak byste se ho potom mohli zeptat, protože Chris vlastně tím, že pracoval v show businessu, on sám má zkušenosti s tím, jakým způsobem působí film, a že má skutečně určitý hypnotický vliv na naši mysl a myslím, že jsme si to už všichni zažili. Takže, když si udělám mátku. Takže nevím, jestli to nazýváte pastí, ale každý z nás se chceme bavit, že? V našem životě. A lidé budou říkat, televizi považují za velmi výchovnou. Pokaždé, když ji někdo zapne, jde do vedlejšího pokoje, kde si čtu dobrou knihu. Zajímavé rozhodnutí. Nevím, jestli někdo z vás to udělali. Jste si řekli, a nechci být vymýván televizí. Řekli jste si to už někdo? U nás rodině to tak máme. S manželem jsme se rozhodli, že prostě televize nebude dominovat naši domácnost. A je to úžasné, my máme čas popovídat, něco hezkého si přečíst, plánovat spolu, dělat vize, které bychom vůbec neměli, pokud by nám dominovala televize, protože ten čas, který tam strávíte, tak jak je tady řečeno, v polovině 19. století, to bylo kolem 70 hodin týdně a tehdy asi 6 přibližně z 12 hodinových pracovních dnů a ti lidé vlastně strávili u televize. Na přelomu 19. a 20. století se toto číslo snížilo na 60 hodin týdně. No a vlastně teď je čas strávený u televize, no to je 20. století, tak tam to bylo 50 hodin a dnes to činí v podstatě kolem 40, tedy teďka se bavíme o době, kdy my máme pracovat, že? To máme 40 hodin týdně, bychom měli pracovat. A vlastně tady vidíte, kolik se pracovalo dříve. A teď se podíváme, jak to bude s televizí. Je paradoxem, že se disponuje větším množstvím volného času, než kdykoliv předtím, takže se nám snížila vlastně pracovní doba. Ale marníme ho před televizí, abychom uspokojovali tu svoji rostoucí chuť na originalitu, novinky, zábavu. Je to tak. Možná, že ve vašem případě to není už televize, ale jsou to sítě, sociální sítě, ale ten princip je úplně stejný. Jsou to média, které nás ovlivňují. Takže v průměru v typické americké domácnosti hraje televize 7 hodin denně. Já nevím, jestli u vás taky, třeba doma to máte jako takovou kulisu, ale dospělí lidé se obvykle dívají 4 hodiny denně, tedy 28 hodin týdně. To jsou 2 měsíce neustálého sledování televize ročně. Kdyby vám někdo dal 2 měsíce času, brali byste to? Navíc. Wow, jedny prázdny navíc. To by stálo za to, že? A my to přitom prosedíme u televize, anebo za sítěmi, a tam je to asi daleko více, že? Za 65 let života stráví průměrný jedinec 9 let u televizní obrazovky. Tato doba by stačila k získání nejméně 2 univerzitních titulů. To by se vám hodilo, ne? Škola vás baví určitě, tady se učíte skvělé, užitečné věci. Ale televize nemusí pomoct k naplnění těch vizí a těch cílů, které máte. U nás v České republice nejčastějším způsobem trávení volného času
je opět sledování televize. Vyplývá to z průzkumu Centra pro výzkum veřejného mínění. Zatímco v roce 2004 jich bylo 6%, a tak v roce 2010 jejich počet stoupl už na 14%. Takže to je opravdu hodně času, co strávíme u televize. A to, když tam sedíme, něco konzumujeme, že? Tak k čemu nás to vede? Zkuste říct, vy sami. A trávíte někdy čas před televizí? Nebo na to nemáte čas, protože se učíte, že? Nerozumí. No ale když třeba někdy lenošíte u televize, co u toho děláte? Zkuste říct. Jíte něco? Jo? Ne, už nesedíte u televize, že? Jste rozumní. Tak to je skvělé. Jinak samozřejmě ty studie hovoří o tom, že to vede k pasivitě, protože sedíme, konzumujeme, že vede to k napětí, neschopnosti se soustředit. Takže protože producenti filmu tohle vědí, tak vytváří filmy, které nás vedou doslova k závislostem. Tak jak už o tom Chris tady hovořil, tak skutečně náš mozek se stává závislý na těch malých odměnách. A televize, tohleto má v podobě nějakých těch seriálů, které jsou samozřejmě nesmyslné, ale jsou pořád dokola a nekončí a vedou nás k návyklosti, že? Může působit tedy na mozek hypnotickou silou a může vést k vytváření závislosti. Víte, jak se dělá hypnoza? Už jste se někdy o tom učili? To je jedna z velmi nebezpečných technik, jak ovládat mysl. Protože se v podstatě vzdáváte dobrovolně vašeho svobodného rozhodování, toho předního mozkového laloku, kde je vaše identita, vaše vůle, vaše bytost celá, a někdo jiný přebírá rozhodování ve vašem životě, doslova se může dostat do vašeho podvědomí a řídit vaši bytost. Chtěli byste dobrovolně, aby vás někdo takhle ovládal? No, určitě nikdo z nás. Protože po takové hypnoze už mysl nikdy nezůstane ta zdravá, ta správná, svobodná. No a hypnoza je skutečně velmi nebezpečná, protože dneska má mnoho jiných forem. Nejenom to, že někdo vám dá nějaké blikající světýlko, na které se začnete soustředit a pak vás dostanou do stavu tranzu, ve kterém vám budou operovat zuby bez anestezie a podobně. Někteří to používají, lékaři. A víte, co dokumentují? To je zvláštní, jasně, jak nemůžu zbavit těch pacientů a těch pacientek, které mě potom nosí pořád dárečky a čokoládky a pořád mě volají. A víte, jak se tomu říkám? Posthypnotické následky. Hypnoza má vliv až 3 roky. Poté, co vás někdo hypnotizoval, ten člověk vás může nadálku ovlivňovat. Má prostě svoje následky na mysl. Ten člověk už nikdy není zdravý. Dobrá, tak si řekneme, a někdy se tady ty alternativní medicíny, metody oblékají do pláštíku moderní vědy a říkají, jo, to je způsob, kterým my léčíme. Ale ten efekt negativní je dokumentovaný dost dobře. Tak když vám někdo řekne, že hypnoza je každodenní záležitost, u čehokoliv, může být neurolingvistické programování, může být neuromarketing, který se běžně používá na sociálních sítích, a může být také televize, anebo taková ty malá videa, která jsou komponovaná specificky proto, aby vzali vaši pozornost a soustředili je tam, kam vás chtějí použít. Že současní neuropsychiatři a odborníci na neurovědu ohledně mozku a říkají, že to je hlavní manipulační metoda sociálních sítí, aby vás dostali právě do toho stavu, kdy vám naprogramují vaši mysl k tomu, co chtějí. Abyste kupovali, abyste dělali. Chtěli byste být někdy loutkou řízenou někým jiným? A nebo byste chtěli zůstat svobodně? Je to úžasný dar, který jsme dostali, dar svobodné vůle, svobodného rozhodnutí. A televize působí právě tímto hypnotickým efektem. Nevím, jestli jste někdy viděli, jak dřív vypadaly filmy. Vzpomínáte si ještě na ten film s těma spousty obrázkama, který kmitají a jak rychle kmitají, tak se to pohybuje, rozpohybují se ty obrázky. Tak vzniká film. A právě tady tento kmitavý pohyb
způsobuje ten stejný hypnotický efekt, jako když se hypnotizér vám řekne soustřed se tady na to mítající světýlko. Takže takto působí vlastně televize na nás a mnozí lidé se stanou tak závislí, že už prostě si nedovedou představit den bez ní. Jste se někdy přistihli, že máte abstinenční příznaky z televize nebo z médií, když jste je neměli? Lidé říkají, my teda máme ozdravné pobyty, kam jezdí různí hosté, kteří jsou možná obézní, nebo mají artritidy, nebo mají cukrovky a podobně a chtějí zdravým životním stylem se uzdravit. A taky je lidé v depresi. Víte, první, co my uděláme, my je dostaneme do takového půstu, mediálního půstu. A teď oni nemají ty televize na těch pokojích a ten mobil by správně neměli moc nosit, psa na první preventivní medicíny po celém světě, a se léčí deprese tím, že vám odeberou mobil, počítač, dostanete jednu hodinu denně, kdy si to máte všechno vyřídit, a pak ho nemáte. Zjistíte, že život je úžasně barevný, že najednou můžete vychutnat přírodu, skvělý ptáčku, krásné vztahy. A víte, že tady tento program, vlastně té kognitivní behaviorální psychoterapie, který se dělá spolu se zdravým životním stylem, více vody, zdravá rostlin, vitamínku, tak tady tenhle ten program už vylečil spoustu lidí z deprese bez antidepresiv. Víte, léky nám pomohou určitě po nějaké traumatické situaci, kdy ti lidé jsou na tom špatně, ale mají velké nevýhody. Protože to tam časté recidivy a časté relapsy. A když dodáváte do mozku umělé neurotransmitery, jako je třeba serotonin, dopamin a jiné, tak sice budete mít stav velkého štěstí, že extáze, realita je taková, že když čím častěji to dáváte, tím častěji vyčerpáváte v mozku dopaminové kanálky a vlastně ten mozek se vyčerpá a není schopen produkovat potěšení a radost. A vlastně potřebujete zvyšovat stále více a více ty dávky. A stále není jisté, že nedojde k relapsu. Ty nejnovější studie, které hovoří o tom, jak se používá kognitivní behaviorální psychoterapie, tedy povídání si s někým, kdo vám chce pomoci vyřešit vaši příčinu za podmínky určitých cílů, které vy si sami stanovíte, to je nejlepší terapie pro mozek. V kombinaci se změnou stravy, v kombinaci s používáním vlastně pohybu. Zjistilo se totiž, že pohyb a dostatečné pití vody snižují hloubku deprese a dokonce nahradí antidepresiva, a to bez těch vlastně vznikajících relapsů, což je úžasná zpráva, protože neurotransmitery, což jsou vlastně léky, které se dávají v těch antidepresivech, jak už jsme říkali, mají své negativní následky na mozek. Takže dneska se více rozvíjí věda, neurověda, která se více zabývá neuroplasticitou mozku než neurotransmitery. Co si myslíte, jaký je rozdíl mezi neuroplasticitou a neurotransmitery? Neurotransmitery to jsou ty látky, které nám dodají ty hormony štěstí chemicky, ale vyčerpají naše vlastní zásoby a mechanismus potěšení. Neuroplasticita se soustředí na to, že mozek je plastický orgán, který můžete neustále rozšiřovat, a víte dobře, že když někdo dostane mrtvičku a pokazí se mu centrum chůze, anebo centrum řeči, tak se to může naučit znovu. Víte díky čemu? Právě díky neuroplasticitě mozku. Protože díky tomu se v mozku vytvoří nové centrum chůze, nové centrum řeči, nové centrum psaní. Sice se to učíte znovu, ale můžete se to naučit. A to je skvělá zpráva, protože i centra deprese se mohou takovýmto způsobem přesunout na jiná centra, kde rozvíjíte vědomě jiné mechanismy potěšení, což je úžasné. Nevím, jestli jste někdy viděli malé děti s mobilem, anebo malé děti u televize. Viděli jste, co dělají? Existuje takové video 6měsíčního dítěte, který tak klobisí závislé na tom mobilu a kouká. Úplně zhypnotizované. A potom mu maminka ten mobil vezme a milé dítě
začne řvát o život. Viděli jste to video? Viděli jste? Tak to je jenom takový malinká ukázka toho, jak velmi brzy dětský mozek reaguje právě na tady tyto faktory hypnozy a že právě toto nadměrné sledování médií způsobuje velkou nervozitu a vlastně poškozuje ty naše mozkové centra, mozkové cesty, jak už o tom hovořil Chris. Takže sledování televize, já myslím, že to můžeme přeskočit, protože myslím, že to dneska není asi to, co trávíte čas. Je to tak? Co vede? Internet? Nebo televize? Internet, že? Protože tam se cíleně díváte na to, co vás zajímá. A výsledky z tady tohoto času, strávené u médií, hovoří o tom, že vzniká hyperaktivita, frustrace, podrážděnost, že? Protože ty časté hlasité zvuky, které my slyšíme na médiích nebo na těch krátkých filmech, tak způsobují poplach v mozkových centrech, které jsou zodpovědné za nové informace. A vlastně způsobují nám potom buď to uspokojení, anebo strach. A díky tomu my se potom díváme a chceme nové dobré zprávy, že tu novou drogu. Ale ve skutečnosti nás to vede k tomu, že se ubavíme, víte k čemu? K smrti. Nás to totiž paralyzuje, tahle ta zábava. Cílem vzrušujícího pořadu je divácká sledovanost, takže to láká ty lidi, kteří se na to dívají, a i ty, kteří to produkují, k tomu, aby se ziskem vytvořili zábavu. A vlastně cílem je vydělat na to. Průzkum agentury Median zjistil, že mezi 1530 dětmi ve věku od 7 do 11 let 43% dětí touží po věcech, které vlastně znají z televizních reklam. Takže myslíte si, že ty reklamy jsou jenom v televizi? Nebo jsou i na Facebooku a nejenom jako ty placené reklamy, ale i ve všech těch videích? Je to cílené. Takže my potom vlastně učíme děti soběstřednosti. Učíme je zaměření na sebe. A neodpovědné a neopodstatněné výbušnosti, když nedostanou to, co chtěli, že? A také závislosti na něčem, co často vůbec nepotřebují. No a videohry. Nevím, jestli je to váš problém, ale znám studenty, kteří jsou schopni na videohrách strávit čas v noci, kdy si hrají na dálku s někým, třeba do dvou, do tří, do rána. Ráno pak mají do školy a jejich spánek je chodit. 3-4 hodiny. Myslíte si, že pak je schopný ten člověk podat nějaký výkon soustředit se? Moc ne, co? Ale má zrušit. V noci má zrušit. K čemu to potom vede? Některé hry jsou kreativní, jiné jsou alarmující. Počet z nich je však, a mnohé z nich jsou soustředěné kolem násilí a některé tady také mají vliv na naši sexualitu. Takže videohry nás můžou skutečně přeprogramovávat a možná si říkáte, jak je to možné, prostě, že tam v Americe někdo vystřílí prostě celou restauraci a pak slyšíte, že něco podobného se děje i tady u nás. Masové vraždy, nedávno jsme toho byli svědky, že v Praze. A říkáme si, tak ty lidi nemají pořád, když něco takového dělají. Víte, jak funguje naše mysl? Máme ten prostřední lalok, že? Nebo tu prostřední linii, která dělí ten pravý a pravou a levou hemisféru. A vlastně máme tam takzvané zrcadlové buňky. Já nevím, jestli jste se o nich někdy učili. Zrcadlové buňky způsobují to, že když jste malé miminko, se usmějete na to miminko, jako maminka, tak to dítě vám odpoví taky usměvem, že? A když se jako sportovci díváte na to, jak se dělá salto a díváte se na to pořád dokola a trénujete a koukáte se na to, vy to salto uděláte. Protože máme zrcadlové buňky, které napodobují to, co vidí. Už jste někdy o tom slyšeli? Jak myslíš? Takový jsi? To je zákon. To je zákon naší mysli, o čem přemýšlíš, čím se krmíš, takový potom budeš.
Divíme se, že v dnešní době je násilí prostě rozšířeno daleko více. Myslíme, že tady tyhle ty hry a to, na co se koukáme, by nás nemělo ovlivnit, že zůstaneme jako morálně čistí, i když se budeme dívat na garbage, na odpadky. To bychom byli velice naivní, že? Takže můžeme být taky závislí na tom násilí, když se na to často díváme? Já znám kamarády, který mi říkají, já se můžu dívat na jakýkoliv bojovky, já můžu hrát prostě agresivní hry, já se tam prostě odreaguju a pak jsem úplně v pohodě, jsem jako holubička. Co myslíte, funguje to tak? Nefunguje, fakt ne, protože přestože to říkají, tak jsem je zažila s velkou agresí a oni si to často ti lidé nepřiznají. Závislost je o tom, že my negujeme svůj stav. My neřekneme realitu a nepřipouštíme si ji, protože my jsme museli přiznat, že je tu něco, co není pod naší kontrolou, něco, co nás ovládá. Takže ať už je to interaktivita, stupňování násilí i fyziologické reakce, to vše slouží propojení a vlastně povznášejících pocitů a úspěchů hráče přímo s těmi násilnými obrazy. A téměř 75% těch násilných scén, to je násilí, které vlastně nás má odměnit. A vlastně, když ti lidé cítí odměnu za to, že byli násilní, co to v nich potom způsobuje? To je to spravedlnění, že já, tak, jako já můžu být násilný, ono se to tak má, za to je odměna. Takže je to velmi nebezpečné, samozřejmě se to potom může projevovat i násilí ve školách, kde se chovají lidé agresivněji a napadají potom, že spolužáky nebo v rodinách potom své partnery a potom vznikají ty problémy s delikvencí. Takže samozřejmě má to všechno vliv na naše zdraví, protože nás ten stres přetěžuje a vytvářejí se nám stresové hormony. No a ty potom, když jsou ve vysoké koncentraci, poškozují naši paměť. Jo, nebo pamatujete si dobře, když jste ve stresu? Kam jsem dala ty klíče? Kde mám ten mobil? Jo, když je člověk ve stresu, je to tak? Se nedokáže dobře soustředit. Jenomže my si denně vylučujeme stresové hormony do našeho krevního oběhu tím, že se díváme na násilí, na agresivitu. A pak se divíme, že naše pozornost se zkracuje, naše paměť se zkracuje, ale je to právě díky tomu, že se díváme na násilí. Konflikty jsou v televizi obvykle řešeny velmi rychle, anebo silou. V důsledku toho se potom naučíme vyrovnávat s obtížnými situacemi právě agresivitou, těmi tvrdými lokty. Líbí se vám to? Mně se to taky moc nelíbí. Mně se líbí, když věci jdou logice, protože člověk je motivován. Motivován láskou, motivován radostí a svobodou. Tam, kde je svoboda, dosáhnete lepších výsledků, než tam, kde je strach. Strach není dobrá motivace. Takže, nevím, co vy máte rádi. Kdo z vás máte něco, co vás baví ještě mimo vaší školy, protože ta je skvělá. To si myslím, že studujete to, co vás opravdu v životě posune a naplní. Určitě, možná ne každý předmět, ale určitě nějaký předmět, co vám líbí, ne? Třeba angličtina, nebo zdravověda, to jsou úžasně praktické věci pro život. No ale třeba máte ještě nějaké další hobby, je to tak? Máte někdo něco, co vás baví? Co? Úžasný! Četba, kreslení, tam se nádherně rozvíjí vlastně mozkovna a tvoje osobnost. Ještě někdo? Co vás baví? Ano? Angličtina, skvělý, tak musíš si popovídat něco se Stevem, jo? To bude fajn. Potom vám dáme tady vlastně, máte takový malinký lístečky, kde Steve ještě bude mít přednášky, teda Chris, promiňte, Chris, bude mít přednášky a bude povídat vlastně o tom, a co je v současné době potřebou člověka. A můžete se přijít podívat do Ostravy nebo do Chomičova, tam bude přednášet celý den. A ještě někdo, kromě angličtiny nebo kreslení, máte nějaké záliby, které vás baví? Co se dá dělat třeba místo surfování? Co se dá dělat? Co byste řekli? Je tady někdo, kdo rád vaří?
Výborně, tak máme pro vás tady kuchařky zdravé výživy, které jsou tak stejně dobrý jako to nezdraví, ale přitom vám prodlouží zdraví a máte lepší myšlení, cítíte se na tom dělat práce. A máte lepší výkon mozkový. Kdo z vás ještě máte nějaký další záliby, které vás naplňují? Tanec, výborně, sport. Během pohybu je totiž vyloučena řada dobrých hormonů. A jsou to neurotransmitery štěstí, endorfiny, serotonin, interleukin a jiné, které nás chrání od nemocí, které nám dávají pocit uspokojení, podobně jako droga, ale bez škodlivého následku drogy. Takže bez zdravá droga a na té být závislý je fajn. Je fajn. Ještě někdo máte nějakou zálibu, kterou byste dělali skoro tak rádi jako surfování, nebo možná ještě raději? Než být na sítích. Co vás baví? Kluci, nehrajete fotbal? Hrát. No já jsem si to myslela. Tak a děvčata, co vy? Kromě vaření a cvičení nebo tance? Co děláte o prázdninách? Jezdíte někdo na vodu? Kánoe, výborně, výborně, skvěle. A co takhle turistika? Jo, výborně, výborně. A kdo z vás hraje na nějaký nástroj? Výborně, na co hraješ? Klavír. No tak to by bylo hezký, využijte toho. Takže máte tady talenty. A čtení, už jsme si říkali, samozřejmě a studi a sudoka, někteří z vás, ano, prosím, inteligenci. Samozřejmě je řada aktivit, které můžete dělat místo toho, aby jsme trávili hodiny a hodiny na těch sítích, protože nás vedou skutečně k závislostem. A to takovým, že to nemáte čas na vztahy, na rodinu. Neznáte svůj mámu, tátu, brášky, ségry. Ty vztahy se stávají velmi povrchními. A jedno anglické přísloví říká, že zvyky jsou nejprve jako pavučiny, ale nakonec jako okovy. Jo, protože když něco uděláte jednou, to máte jako niť, kterou si umotáte zápěstí. Roztrhnete to? Hrabě, nit roztrhnete. Co když tu niť obtočíte třikrát? Roztrhnete to? Už s větším zápasem, ale třeba tu trojitou niť ještě roztrhnete. Co když to opakujete ten zlozvyk anebo návyk? Desetkrát. 20krát. Co se stane? Najednou jsou z ní okovy. A okovy, to už je potom zlozvyk, který nás vysává, ničí. Lidský mozek byl totiž vytvořen tak, aby mohl zakoušet emoce, ať už je to bolest, nebo rozkoš, nebo zármutek, nebo štěstí. A když si vychutnáváme nějaké dobré jídlo, nebo hezkou intimitu v manželství, tak nás hřeje pocit z dobře vykonaného dobré věci, kterou prožíváme, že to může být určitě okolí, na co se třeba co děláte, máte nějaký výsledek, jste vytvořili dobrý výrobek, tak tehdy náš mozek vylučuje hormony, které přináší pocit rozkoše. A to nás následně motivuje k tomu, abychom v tom pokračovali, že jo? Když se ti podaří namalovat krásný obraz, tak tě to motivuje k tomu, a ještě zkusím tohle namalovat, že? A nebo když se ti podaří dobře někoho přeložit, tak si řekneš, wow, příště zkusím překládat tohle, anebo tohle, že? A to je právě to, že náš smysl života by neměl být jenom v tom konzumování, v tom pasivním konzumování. Protože my bychom se měli stát proaktivní, nikdy nedovolit okolnostem, aby okolnosti formovaly nás. Protože my jsme dostali velký dar, a to je dar svobodné vůle, svobodného rozhodování. A ten máme proto, abychom my řídili situaci a ne se nechali manipulovat okolnostmi, anebo zmalomyslivat okolnostmi. Protože velice často potom potřebujeme nějakou drogu, která nás utlumí, která anestetikuje naše smutné pocity prázdnoty a bez smyslu a toho, že necítíme, že máme nějakou hodnotu v životě. Protože a vlastně nemáme smysl, nemáme naplnění. Můžu se vás zeptat, máte v životě nějakou vizi, čeho byste chtěli dosáhnout? Skvělý. Můžeš říct? Já chci jednou prostě svoje vlastní prostě
prostě si povídáme, že se zahrajeme, Jo, krásný, někde v přírodě, určitě. Pěstovat krásné rostlinky a mít sobě stačná. Velmi moudré v dnešní době mít nějaký zdroj zemědělství, protože jste nezávislí, jste sobě stačí. A co dál, kdo máte ještě nějakou vizi v životě? Máte stanovený nějaký svůj cíl, smysl? Cestovat, výborně, což je skvělý, protože se můžeš naučit od každé kultury něco, že? Ještě někdo? Někteří minule nám říkali, že chtějí dokončit školu, to je taky dobrá vize. Doufám, že se vám to podaří. Možná budete někdy lékaři, možná budete vědci, budete výzkumníci. My jsme tady pro vás přinesli knihu Bena Carsona, který je vlastně neurochirurg. Rozvinul úplně novou metodu v neurochirurgii. Máš? Ano, je to mi film. Který vlastně byl nejhorší žákem na škole, ale stal se nejlepší. Absolutně škole. Nejlepší má. Univerzity se o něj máří. A vlastně byl v Genku, měl naprosto špatné návyky a neměl se soustředit. A jeho maminka mu řekla, nebudeš se koukat na televizi. Dneska by řekla, nebudeš na internetu díl než jednu hodinu. No, opravdu, ona mu to omezila na jednu hodinu denně a řekla, a tam je knihovna, každý týden novou knihu. Přečteš a dáš mi z toho referát. Co, o čem ta kniha je? A představte si, že jeho to potom tak chytlo, že zjistil, že ho strašně zajímají vědy a nejenom přírodověda i biologie, začal studovat a vlastně na neurochirurga a byl v kandidatuře na prezidenta s Donaldem Trumpem, takže tehdy to vyhrál Trump, ale on byl pořád v jeho potom výboru. A je to úžasný lektor etiky, mládeže, učí o tom, jak se můžeme rozvíjet, jak vítězit sami nad sebou. Když máte vizi, potřebujete se zacílit a nedovolit věcem, jako jsou třeba drogy nebo přílišné surfování, nedovolit, aby vás od toho cíle vlastně odvedli. Nebo myslíte si, že by vám to pomohlo k dosažení nějakého životního cíle? Že budete trávit hodně času na těch různých hrách nebo sociálních sítích? Když to sečtete, tak skutečně toho času je strašně moc, který člověk tam probendí. A ve skutečnosti ho to přeformátovává. Dělá to nového povrchního člověka v nás. Pan psycholog, neurovědec Jan Stránský, možná ho znáte, se soustředí na neurovědy, jak funguje náš mozek. A víte, na co přišel? Že ten mechanismus odměny, který v nás je, vám pomůže, nebo pomůže marketingovým firmám prodat jejich produkty. On byl v marketingové firmě, takže dělali různé složité prostě výzkumy, co se bude prodávat, co se nebude prodávat. A zjistili, že stačí dát lidem nějakých pár elektrod a zjistit, co se jim líbí, jaká barva zubní pasty, jaká barva obalu, co se bude nejvíce prodávat. A to se dává prostě do různých domů, aby se ty produkty prodávaly. A vlastně tento neuromarketing je široce používaný právě v těch sociálních sítích. A vedle toho závislosti, samozřejmě ta závislost je vysoká. A my to zjistíme, až když začneme mít ty první projevy na závislost, tak třeba závislí lidé nedostatečně spí. Je to váš problém, nebo chodíte brzy spávat? Jistíte to před půlnocí? Tak to gratuluju. Dvě hodiny před půlnocí se ve vašem mozku vylučuje růstový hormon, kortizol a jiné hormony, které vám pomáhají nebýt agresivní, nebýt hrubý, mít sebekontrolu. Jsou velmi vzácné antioxidanty, například i melatonin. A je úžasný hormon, který vám pomůže kontrolovat emoce. Budete chtít přestávečku? Jo? Dobře, dáme si přestávku 10 minut a pak máme ještě jednu hodinu, že? Dobře, tak si, když budete chtít popovídat s tím, tak si popovídejte, jo? A přestávce do pokračení.